Prahu zaplavily sdílené koloběžky. Jejich cílem je zlepšit mobilitu obyvatel i návštěvníků hlavního města a zároveň zvýšit kvalitu životního prostředí. Před zahájením této služby se její provozovatel přihlásil v memorandu k řádnému a bezkonfliktnímu provozu. To memorandum je spíše obecné a jde hlavně o to, abychom se domluvili na tom, jakým způsobem koordinovat, ať už jsou to provozovatelé koloběžek nebo bike sharingu, tak aby nějakým způsobem jsme se domluvili, kde odkládat ty koloběžky, aby se zlepšovalo životní prostředí v Praze, jak motivovat lidi a hlavně, aby to nedělalo problémy, zvláště v historickém centru Prahy. Problémy začaly vznikat už pár dní po zahájení provozu. Neukáznění uživatelé těchto koloběžek totiž každodenně ohrožují chodce na chodnících. Po těch ale podle zákona jezdit nesmí. Z hlediska zákona o silničním provozu je jasně napsáno, že jezdec na koloběžce je považován za cyklistu. Tudíž se na ně vztahují všechny povinnosti i oprávnění, které požívají cyklisté, tudíž z toho vyplývá, že samozřejmě jízda na chodníku je zakázána, pokud není místní nebo přechodnou úpravu stanoveno jinak. Jízda na chodníku není jediným prohřeškem. Často jsou totiž koloběžky nevhodně zaparkované i uprostřed chodníku a brání tak nejen chodcům. Kvůli těmto problémům ze strany neukázněných uživatelů koloběžek je memorandum porušované a tak se snaží magistrát s provozovatelem této služby celou záležitost vyřešit. V tuto chvíli se snažíme koordinovat, jakým způsobem to řešit. Tento projekt je v plenkách, takže se snažíme spíš upozorňovat na ty nedostatky a řešit, jakým způsobem zjednat nápravu. V krajním případě, ale to je opravdu jenom v krajním případě, tak bychom mohli to memorandum vypovědět. Podobnou situaci zažili Pražané už před několika lety, kdy naše metropole zažila doslova invazi segwayů. Situaci tehdy magistrát vyřešil zákazem, ten ale v případě koloběžek zatím nehrozí a tak se na chodnicích musíme obrnit trpělivostí. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.